Ok, že čus, jsem tady já Plachty a je tady se mnou kdo? Sniper! Tak jenom slyším to okay, jo. Já jsem totiž ho zabil už. No. Jsi poslední tráva na zemi. Jdeme pro Hound a je to úplně nenapadne. Plachta je tráva, se nám ukázal na spawnu. On hoří. Nehoř. Hoř. Já jsem ten s tím Rainblaverem. No já nevidím Rainblaver, protože nemám ty blbé okuliary, které nechci používat. A už jsem ten bez toho. No však jo. Já vidím plachtu. Plachto, zastav se. To není plachta, plachta je ta hnusnější tráva, tohle je plachta. Ta skákací plachta. Uiii. Nakupit si obrazer do prdele a jde někam pryč. Lovíme plachtu. Tak se bude jmenovat dnešní video. Probhant, kde se loví plachta. Ty vole, já jsem byl. Co jsi to bugnul? Kde je plachta? Já jsem nezal tu lékarničku, já jsem teda dobrý debil. OK. On tě zabil. No já kdybych šel na tu lékarničku, tak bych nebyl mrtvý. Mám tady 2 sloupy, kámo. Mě chci vidět, jak se schovají. OK, počkáme, než se schová. Můžeš teďka říct nějaký svůj životopis? Odbírej tak můj kanál. Který bude v popisku jako jeho anál. Jo. Tak tady mě na spawnu nenajdete. Víte, co by bylo na to terapii hodně dobré udělat? Tak jako 2 nenápadné sloupy. Ne, hej, pojď trochu blíž. Ten druhej to je, ten druhej. Ne, pojď ještě pojď. Pojď jakoby, koukej, kde jsem. Tady, jsi slepej, tady běhám. Tady ten sloup to je, tady. Tenhle, ty jsi slepec, tady. Plachto, tady ten druhej. Jo, okej. Ne, ten vedle, napravo, u tebe. No Počkej, tak asi jdu pro hápka, protože... Já mám 9 hápek! Ne, nebudu dělat. Toto si někdo myslí, že ho dělám. Ahoj. Dobře. Ty sice... A řekni, už si nakopal tvého bratra do prdele a jde někam pryč? Ne, je vedle mě. A jinak nic. Tak ho nakopí do prdele. Martine, dá se prdel. Mám tě kde kopat do prdela. Fanoušci si to přejou. Tamhle ti utíká a on ten druhý jde po mně. On mu tam utíká sloup a on jde po mně. No však ten sloup jsem zapálil já. Když se divíte, že mám detonátor, tak to mám jenom teď tomu setu. Ježiš, já nám mu teče sloup. Do prdele, on mě zapálil. On zebnul. Ty vole, já se zebnu. Ne. Jo, přežil jsem s posledníma životama. Poslední jednu hápku jsem měl, abyste mě nemohli pustit. Na to jste se pochceli. Oh, shit. Kde seš? Jsem ten běhající železný kus. A proč střílíš? Fakt, to mě nenapadlo. Akorát jsem to řekl. Jau. Ty vole, kolik měl hápek? 90. No, už to tam vidím.
Takže je tady barel, kaktus a sirmun Pasta. neboli bedna. A my tady máme pyra s bílou čapkou, pyra s čapkou, A pyra s čapkou. pyra bez čapky, pyra s kloboukem. Tady ten Theo je fakt retardovaný, on mi dává mír. Vidím vás, Na příští kolo se vemu razet v shooter. všechny tři jsem vás viděl. Uí. Uí. Já vidím tebe. Tady. To jsem já určitě nebyl. Tak to byl jaký prokletej smích. What the fuck? My jsme chtěli... Jako fakt. Tady ta tráva. Fakt. My jsme chtěli udělat video jenom my dva, ale tak se tady napojili, tak jsme to využili. Takže kdo to je? Barel? Nemám čas, je tady barel, je tady... Co to bylo? Kaktus a Kaktus už asi není. bedna. On už asi není ani jeden. Ne? Jeden ještě tady je. Sirmun. Vy jste na spawnu? O, bedno, stůj. Tu pochcená koule. Jenom se tady nastavím. Cože jsi ty? Ty budeš ten barel. Jenom dávám mrtvý. A nebo budeš ten postižený kaktus. Pedofilní kaktus drhá. Já vidím pedofilní kaktus. Promiň pedofilní ten kaktusku. Ale pak už to bejvá. Když už utíkáš, tak musíš zemřít. Rain. Jsem jedinej naživu. No a podobně, bro. Medic! Oh, I'm burning! Kolik máš hapek do prdele? 175. Ty jsi zaplnil hapku, to nevadí. Okay. Máme tady velkou hromadu prken, bondrej barel a teravičku. Ale pánové, ukončit to. Ano. A teďka si mikrofon. Nepostižené. Tak si to slyším. Já jsem zpět. OK. Dobře, slyším. Já to za chvilku budu muset tipnout. OK, ještě dotočíme. Fajn, ten doplní fight, ok? Nervy. Brečí někdo u vás? Ne, nebrečí. Nevím, jestli jsem debil nebo co, ty vole. Letající plachta. Vlastně jsem debil. Krabičce. Hej, pojď za mnou, já jsem ta tráva, tady to je on. Já hezky podvádím. A víš, to dělám docela i rád. Mám 7 hápek! No, tak už bývám jako poslední, jo, mi chceš říct. Ne, je tam ještě někdo, jakýsi Indra Gudla Kitty. I'm giving you a bonus. To je I'm giving you a bonus. zase vypěl mikrofon. Oh, I'm burning! I'm burning! Čech tady je. Teďka nemůžu odpovědat. Lol, tak já končím. Zatím čusát. Tak čus. Tak je ti hovor. Tak s tou tak čau, jo.
Já musím kompletně končit. Jo. Čus. Teďka budu mu asi odpovídat. Tak. Sorry, když tak za to. OK. Tak já to tady jenom dohraju, ale za chvilku to ukončím. Lol. Teď nevím, co říkat, ale jak to dohraju, ale... nevadí. Mission begins in 30 seconds. Pedofilní lampa, to. Ty vole, Mission begins in 10 seconds. tam tak pedofilní. Už vím, to jsem byl předtím, jak jsme ještě nehráli. 3, Teda nenatáčeli. 1. Rychle, zdrhej. Begin. Tolik, ty palí boka. Tak. Dohraju to tam do toho kola a vypnu natáčení. Jenom až se zdechnu, tak to vypnu. Jo, doufám, že to nebude vadit. Já se jenom sundám. To... ještě budou videa z Crossfireu, to se nebojte. Ale teďka to točím a... takový barev. Tak pojď ke mně. OK, tak teďka to jenom dotočím a... už asi dneska nic nevyjde. Nebo spíš už dneska nic nebudu natáčet. Oh my god. Já nevím, co bych říkal. A to už jsem taky říkal. Dáme to trošku pestří. Tam je inženýr. Já jsem se díval do chatu, jakýsi kretén tady psal. Když to vůbec není kretén. Ne, mě asi viděl. To by bylo zle, kdyby mě viděl. In 60 seconds. 60 seconds, to je 60 sekund. Tady je inženýr. Ta trávička. No nic. Tak komentujte, lajkujte a popřípadě odebírejte. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like. Jestli se vám nelíbilo, dejte dislike, do komentářů řekněte proč. Mission ends in Popřípadě dejte odběr, byl bych rád. Říkat to už jenom dohraju a tak to bylo asi všecko, takže samozřejmě nezapomeňte odebírat, dávat lajky. Jestli se vám to nelíbilo, tak dejte dislike. A do komentářů proč, už jsem to říkal, ale řeknu to ještě jednou. Takže